že vaše potřeba po informacích bude uspokojena i v našem dalším panelu a já bych tady ráda přivítala naše nové panelisty. Jak už jsem říkala, vítám vás všechny, dámy, pány, své kolegy, zkrátka vás všechny, kdo jste zbloudili. Právě pro nás tady SOSP připravilo tuto velice důležitou akci. Já jsem ráda, že jsme se tady sešli v klidu a ve vší mnohosti názorů, protože tady můžeme v klidu své osobní zkušenosti, názory, obavy, nejistoty velice otevřeně probrat, aniž byste se museli obávat, že budete odcházet s některou z obvyklých nálepek a přídomků jako dezinformátor, dezolát, případně pseudo, cokoliv. Pro náš blog jsem z těch všech témat, které tam jsou nastoleny, vybrala téma Česká republika a její místo v západním světě, který čekají zásadní proměny. Potažmo Evropská unie v soukolí geopolitiky a těchto proměn. Když jsem se tady tak dívala, tak myslím si, že prakticky všichni patříme ke generaci, která ještě poměrně jasně zažila a pamatuje si minulý režim. V době, kdy přišla zásadní politická, společenská, kulturní změna, tak většina z vás byla na vzestupu nebo na vrcholu svých sil. A přesto jsme všichni došli až do Samechova. Znamená to, že se něco cestou stalo. Některé informace nám začaly dávat úplně jiný smysl než dřív. Zrovna nedávno jsem přemýšlela nad tím, že v okamžiku, kdy člověk narazí na přímý rozpor mezi tím, co vidí a co slyší, mezi tím, co si myslel a co se děje, tak je povinen se těmto otázkám věnovat stůj co stůj. Proto jsem ráda za tuto diskuzi a myslím si, že to zaznělo i v prvním panelu, že je potřeba porozumět této dnešní době. Porozumět době, ve které člověk žije a pochopit kořeny, odkud ta doba čerpá a z čeho pramení, by mělo být zásadní podstatou každého občana. Snažili se o to v historii mnozí historikové nebo filozofové, jako třeba A.C. Lewis, který se narodil v roce 1898 a byl profesorem středověké a renesanční literatury na univerzitě v Cambridge. A ten svého času řekl, největší zlo se teď neodehrává v těch špinavých doupatech zločinu, která tak rád popisoval Dickens. Dokonce ani v koncentračních táborech a v táborech nucených prací. Tam vidíme jen konečné výsledky. Zlo plánují, přikazují, předkládají, podporují, schvalují a zaprotokolovávají návrhy v čistých, vyhřátých a dobře osvětlených místnostech s koberci na podlaze tiší. Dobře oblečení a hladce oholení muži s dokonalou manikúrou, kteří nepotřebují ani zvyšovat hlas. Z toho přirozeně vyplývá, že mým symbolem pekla, říká Lewis, je něco jako úřady policejního státu nebo kanceláře skrz naskrz odporného obchodního sdružení. Napsáno v roce 1942. Myslím si, že máme o čem diskutovat. Dámy a pánové, jsem ráda, že vám mohu představit naše hosty, pan profesor Ivo Budil, Roman Joch, Jan Zahradil a poprosím o úvodní slovo. Já tedy budu na vás, pánové, trochu drsnější, než byl Ladislav Jakl, protože kázeň musí být. A vy máte každý cirka 7 minut na to, abyste představili své základní myšlenky našim hostům. Tak tedy pan profesor Ivo Budil, antropolog a bývalý děkan Západočeské univerzity, nyní přednáší na Metropolitní univerzitě. Vím, že vy začnete tím, co je to vlastně konzervatismus a tím tak krásně navážeme na první panel. Kterého si velice vážím. Máte pravdu, já bych raději nejprve v několika větách objasnil, co to z mého hlediska je konzervatismus, abych si pak mohl troufnout radit případné hypotetické konzervativní vládě. Čím by měl být konzervatismus, aby nebyl pouhým protestním hnutím nebo takovým moralizujícím postojem, kterým se často stává?
Jednak neměli bychom už vést kulturní války 19. nebo první poloviny 20. století. Že zkrátka konzervatismus by se měl zbavit svého zatížení ideovou provázaností s francouzskou revolucí a všemi ostatními následujícími revolucemi. Většině z nich nerozuměl ani povaze, ani příčinám, jednal a myslel proto mylně. A to se často týkalo především anglosaského konzervatismu. Čili konzervatismus se nesmí stát skrytou záminkou k obhajobě bezpráví nebo zaostalosti. Konzervatismus by neměl být nostalgický, že? Protože nostalgie to je falešný optimismus zaměřený do minulosti. Často se zdůrazňuje a právem, že konzervatismus je založen na znalosti dějin a využití jejich znalosti. Ano, ale i to je mnohoznačné, protože z dějin vyplývá pomíjivost náboženských ideologických hodnot, relativismus, triumf síly nad pravdou a spravedlností. Znalci dějin se často stávají cyniky nebo machiavelisty. Čili skutečný konzervatismus se spíše rodí z jakési intelektuální a morální reflexe, průsečíku mezi dějinami a lidskou povahou, lidskou přirozeností, na kterou se často zapomíná. Konzervatismus se příliš upnul na pojmy jako hodnoty, tradice a podobně a podcenil, jakým způsobem podvazují náš intelekt, naši imaginaci, aniž nás zároveň činí morálnějšími. Čili my potřebujeme konzervatismus s určitou vizí budoucnosti. Konzervatismus spjatý s futurismem, jako byl svého času ruský kosmismus, nebo nedávno francouzský archofuturismus. Čili důležité je poznání nejenom pouze hodnot. Důležité je poznání archetypů, trvalých vzorců lidského chování, které se v dějinách opakují a z nichž můžeme čerpat ponaučení a návod k akci. Čili jedině v dějinách se prostřednictvím archetypů odhaluje lidská přirozenost. Znamená to více si všímat například Karla Gustava Junga než Edmunda Berga nebo Alberta Schweitzera. Čili s odvoláním na Junga toto pojetí konzervatismu chápe i racionalitu jako součást našich životů, něco, s čím se musíme naučit žít, ale zároveň to kultivovat, ale čemu nesmíme podlehnout. Čili jaké tři rady hypotetické konzervativní vládě velmi obecně? Být připraven. Být připraven na velkou geopolitickou změnu, která přichází, nebo která možná už i nastala. Zároveň ale nejde o žádnou apokalypsu. Slova jako pád západu nebo kolaps civilizace, to jsou prázdná fráze. Protože to, co se odehrává, je příležitost pro vymanění se z periferního a závislého postavení, ve kterém se nacházíme. Je to zkrátka příležitost pro obnovení národní svrchovanosti. K tomu samozřejmě potřebujeme odvahu, inteligenci, imaginaci, ze které pak vyplývají další praktické kroky. Jak řekl Chesterton, čím bude vaše víra transcendentnější, tím bude vaše politika praktičtější. Domnívám se, že důležitým krokem k našemu morálnímu uzdravení je vystoupení ze Severoatlantického paktu. Dále domnívám se, že musíme se připravovat na alternativu vůči kolabující Evropské unii. A to samozřejmě nejlépe navázání spolupráce se středoevropskými zemí, ale i s novými formujícími se společnostmi typu BRICS. A usilovat o plnohodnotné členství. S tím souvisí obnova národního hospodářství, což se ale neobejde bez dlouhodobého strategického plánu, který zabere reformu školství, odstranění paralyzující ideologické agendy, rehabilitace technického vzdělání, rozvoj technologicky náročného průmyslu. Čili my v zásadě musíme teď z dlouhodobého hlediska odvrátit hrozbu nového feudalismu, který vyplývá z povahy současného finančního kapitalismu, jenž kapitál investuje nikoli do produktivních sil a sociální důstojnosti a kvality života člověka, ale do finančních derivátů a privatizace veřejných služeb,
Čímž celoživotním dluhem zatížený občan se de facto stává nevolníkem a naše doba tak vypadá jako návrat do ancien régime před rokem 1789, což je ta verze konzervatismu, o kterou opravdu nestojím. Děkuji vám za pozornost. Samozřejmě by všichni reagovat například na myšlenku vystoupit z NATO. Já si vzpomínám, že jeden ze strůjců našeho vstupu do NATO, Jaromír Novotný, stále trvá na tom, že v NATO musíme zůstat a zdůvodňuje to tím, že kdybychom vystoupili, tak Německo začne zbrojit a to končí vždycky jedním jediným způsobem. Ale možná, že se časy mění, takže to záleží i na vás. Také mě zaujalo, jak pan profesor odmítá ten výraz kolaps. Mě proto napadl takový jako korektní výraz pro to, co nás možná čeká, transformace, kterou mnozí nepřežijí. Proti tomu nikdo nic nemůže mít, vidíte. Tak já poprosím, aby se slova ujal pan Jan Zahradil, politik, který od konce 90. let patřil mezi hlavní představitelé ODS, dlouholetý poslanec, také dlouholetý poslanec Evropského parlamentu. Loni v Evropském parlamentu rezignoval, aby se věnoval domácí politice. Já jsem všechny mluvčí obvolávala. Jediný, kdo si nechtěl telefonovat, byl pan Jan Zahradil a napsal mi, že jemu je všechno jasné. A mě se vám tak ulevilo, protože mě jasného není nic už 25 let, takže se moc těším na váš příspěvek. Děkuju. Já nesnáším telefonování, já se radši SMS-kuju, protože to vede k úspornému vyjadřování. Já jsem si přece vzal, že tady popíšu tři základní zátěže české zahraniční politiky, včetně toho, jak by měly být odstraněny, protože se domnívám, že na to, aby se země velikosti a síly České republiky dokázala dobře orientovat v současném mezinárodním prostředí, tedy v mezinárodním prostředí třetí dekády 21. století nebo třetího tisíciletí, tak se musí zbavit některých zlozvyků, které ji dlouhodobě zatěžují. Za ten první zlozvyk bych označil, já jsem proto vymyslel formulaci zastydlý devadesátkový atlantismus. Nicméně on ten atlantismus je selektivní, že? To je takové to přesvědčení, že ať se děje, co se děje, tak bychom měli copy-pastovat v zahraniční politice postoje Spojených států, protože je to náš nejdůležitější strategický spojenec, ale ta selektivnost se projevuje v tom, že to copy-pastování vlastně se týká pouze demokratické administrativy, zpravidla v té posloupnosti Clinton, Obama, Biden, a pokud jde o tu pravici, o ty republikány, tak se týká zpravidla pouze neokonů, nebo paleokonů, nebo jak tuhle tu školu názorovou nazveme. Trump a celý ten národní konzervatismus americký soudobí, ten je z toho jakoby vymístěn jako něco nepatřičného. Ono to samozřejmě má svoje historické důvody, že jo, na ty devadesátky se krásně vzpomíná, prostě Clinton hrál na saxofon v Redutě a česká rodačka Madeleine Albrightová seděla ve State Departmentu, takže jako ten sentiment jako má vlastně svoje důvody, ale ten unipolární svět těch 90. let, kterému dominovaly Spojené státy, je pryč, už se nevrátí. To je 25 let, čtvrtstoletí stará realita, která už neplatí. Dnes je svět multipolární a je zapotřebí se s tím nějakým způsobem srovnat. Čili to je první zlozvyk, první zátěž, které se musíme zbavit. Druhý zlozvyk nebo druhá zátěž, kterou já tady vidím, je stále se opakující takový ten revival havlovského kultu osobnosti. Jo. Zase to vychází z nějaké idealistické představy způsobené, nebo která má kořeny v listopadu 89, že vlastně my jsme předurčeni svou existencí k tomu, abychom byli čímsi jako morální maják světové politiky, že my budeme exportovat, zatímco ostatní budou hájit své zájmy, my budeme exportovat hodnoty a budeme morálním arbitrem, pokud možno celého světa, a budeme ostatní vysvětlovat, jak to mají prostě dělat.
a jak se mají chovat, bez ohledu na to, co nám to vůbec přinese, jestli se to nějakým způsobem zúročí v našem postavení, eventuálně v nějakých výhodách, které bychom potřebovali získat. Takže to je druhý zlozvyk, kterého je zapotřebí se zbavit, a třetí zlozvyk, který tady funguje jako, řekněme, implementovaný uměle určitým způsobem, je jistý národní komplex méněcennosti. To znamená pocit, že ani po těch 35 letech po pádu komunismu jsme ještě tomu západu mentálně nedorostli, že jsme nedospěli, že jsme stále jaksi nedovyvinutí. Jo. A proto je vlastně naší povinností následovat jakoukoliv, promiňte mi ten výraz, píčovinu, kterou prostě si někde Evropská unie nebo evropské orgány prostě vymyslí. Tohle je věc, která má souvislost s tím, co říkal Michal Semín, já se k tomu za chvilku dostanu. A teď jenom tři krátké recepty, co by nějaká příští vláda s tím měla nebo mohla dělat, protože nebudu hovořit o podnikatelském prostředí, jehož také nejsem součástí, ale spíš o tom, co by tedy mohla dělat nějaká vozovka konzervativní vláda, pokud se někde dostane k moci. Tak za prvé, pokud jde o ten zastydlý transatlantismus, ten se dá léčit tím, že se otevřeme tak trochu tomu zbytku světa mimo euroatlantickou sféru, trochu lépe ho začneme chápat, ukážeme trochu více empatie a tolerance, a to se dá dělat jenom jediným způsobem, že se prostě otevřeme ekonomicky. Takže ta vláda, pokud tady bude, by měla začít dělat skutečnou opravdovou ekonomickou diplomaci, o které se tady 20 let mluví, ale nic se s ní neděje, a která nespočívá v tom, že pan Lipavský prostě pojede na tři místa do Afriky, nebo bude poučovat indického ministra zahraničí, jakou zahraniční politiku má dělat Indie, ale že se opravdu otevřou nějaké příležitosti investiční, obchodní pro naše podnikatelské subjekty v tom mimo euroatlantickém světě. Stejně jako to mají země srovnatelné velikosti v Evropě, jak třeba Nizozemí nebo Dánsko, my to nemáme, my jsme z 85 nebo kolika procent obchodně závislí na jednotném vnitřním trhu, a to je prostě nezdravá závislost, a ta nás vede také k určité prostě neschopnosti vnímat ten okolní mimo euroatlantický svět takový, jaký opravdu je. Takže to je první věc. Druhá věc, musíme opravdu jako se podle mě zbavit toho nekonečného havlování. Jo. Ta příští vláda prostě, ať už si nepíše do svého programového prohlášení, že bude pokračovat v havlovské zahraniční politice, ve vývozu hodnot, ale prostě musí si tam napsat, že bude sledovat zahraniční politiku zájmu. Zájmy a hodnoty zdánlivě jsou kategorie jakoby synergické, ale ne vždycky. My se velice často liší, to už věděl Henry Kissinger, prostě velice často jsou v protikladu, a tam, kde jsou v protikladu, tam je vždycky zapotřebí zvolit zájmy a ne hodnoty. A v tom posledním uměle pěstovaném komplexu méněcennosti, zase z pohledu nějaké příští vlády, tak to je něco, co leží na bedrech ministerstva školství, ministerstva kultury a podobných institucí, je zapotřebí prostě přestat podporovat organizace, instituce, nevládní, které uměle tento komplex méněcennosti pěstují tím, že reinterpretují nebo nějak zpětně dezinterpretují naší zejména poměrně nedávnou historii. To znamená, když se podíváte, co dělá Paměť národa, co dělá Postbellum, co dělá dvojice Dobrovský Šídlo prostě, a jakým způsobem vlastně je to forzírováno z oficiálních míst, jo, podpory z ministerstva kultury, besedy na školách, prostě zařazování do učebních studijních plánů, tak tohle musí skončit, to ten stát prostě podle mě musí jednoznačně useknout. Takže ve velké krátkosti, určitě to rozvedeme v diskuzi, tři základní neduhy české zahraniční politiky, které zatěžují naši zahraniční politiku, znemožňují nám orientaci v současném světě a tudíž nám znemožňují efektivně stanovit nějakou dlouhodobou strategii a zhájit zájmy
zájmy, které bychom hájit potřebovali, jsem tady popsal a velice stručně tři kroky, které by nějaká budoucí vláda měla s tím podniknout v těchto třech neduzích, tak aby se jich zbavila, jsem se také pokusil popsat. Doufám, že to rozvedeme v diskuzi. Děkuju. Pan Jan Zahradil. Nadchl váš obrat, že bychom měli začít dělat ekonomickou diplomacii. Já se obávám, že bychom to mohli pojmenovat tak, že jakmile naše vláda začne dělat tu politickou diplomacii, tak pak hned vlítneme na tu ekonomickou. Také se mi zalíbilo to, když jste říkal, že bychom měli přestat exportovat hodnoty, zatímco ostatní hájí své zájmy, a budu ráda, když tady v plénu potom padne otázka, zdali je to opravdu odkaz devadesátek, anebo zdali jsme se tomu naučili v Evropské unii exportovat hodnoty, dobro a další bohulibé záležitosti. Poprosím teď o slovo pana Romana Jocha, publicistu, politického komentátora, překladatele Politika a zakladatele Občanského institutu. Hezké dopoledne, dámy a pánové. Já nejsem zakladatel Občanského institutu, já jsem do něho přišel, když už byl založen, což bylo jedno z nejlepších rozhodnutí mého života. Účastník Občanského institutu. Já se striktně omezím na to téma geopolitické, zahraniční politiky a bezpečnostní politiky. 7 minut, to je výzva. Takže. Po listopadu 1989 jsme žili uprostřed jakéhosi zázraku. Měli jsme zároveň svobodu, bezpečí, bezpečnost a prosperitu. To je unikátní trojkombinace v dějinách. Častokrát jsme měli jeden z těchto ideálů a hodnot, někdy dva, ale tři vzpomínám si za dvou našich nejlepších panovníků, 14. století císař Karel IV. A druhá polovina 19. století František Josef. Od té doby nic moc, až těch 25, možná 30, ale to už těch posledních 5 let, to už byla ta mračná, jsme žili uprostřed zázraku. Svoboda, bezpečnost, prosperita. No a po těch 25 letech, kolem roku 2014, se začala objevovat mračná. Ohrožení tohoto zázraku ze tří stran. Ze západu woke progresivismus, jak ze západní Evropy, tak ze Spojených států, hlavně za demokratických vlád a velvyslanců. Z jihu tlak z historicky nám cizí a historicky nepřátelské civilizace islámské, a to imigrační tlak. Chtěl bych zmínit, že imigrační politiku, oni mají rozhodovat občané a nikoliv non-občané, neobčané. Je neakceptovatelné, aby si lidé rozhodli, že budou někam putovat a tam se usadí a tam budou žít, bez souhlasu obyvatel té země. Problém druhý islámské imigrace je, že podstatné menšiny v rámci této společnosti nenávidí mnohé důležité aspekty našeho života. A tím bych chtěl zmínit, že jsou typy imigrace, které nepovažují za problematické, ale naopak za užitečné. Ukrajinci, lidé pracovití a zbožnější, než je průměrný Čech. Jsem rád, že tady mnozí zůstanou. A nebo Vietnamci, lidé velice pracovití, s úctou vůči starším, silnými rodinnými hodnotami, podnikaví, s velkým důrazem na vzdělání dětí a jejich výkon a nenatahují ruce ke státu, že chtějí dávky a dotace. Ideální pravicoví konzervativní voliči. Jsem rád, že budou představovat mnozí z nich příští elitu ekonomickou, pak politickou, pak kulturní českého politického národa. No a třetí hrozba je z východu, po tom roce 14 velice zřejmá už a narůstající, a to je neoimperialistické Rusko a jeho Drang nach Westen. A nyní co s tím? Pak rok 20 vidím jako přelom, nejdřív covid, lockdowny, poškození naší ekonomiky. Pak únor 22, Putin, ruský car, rozpoutá nejkrvavější, největší válku od roku 1945 v Evropě s cílem anihilace nezávislého státu, ať už de facto nebo de jure. Ale každopádně, pokud by Ukrajina měla být zachována, tak jako satelitní režim Ruska. V našem zájmu je, aby mezi námi a Ruskem byl nezávislý ukrajinský stát na nějakém území. Na nějakém území. Tomáš Pojar ještě předtím, než byl poradcem, bezpečnostním poradcem premiéra, říkával, že pro nás je žádoucí, aby mezi námi a Ruskem bylo co nejvíce hranic. Čím více hranic mezi Českem a Ruskem, tím lepší pro nás.
No a teď teda, jaké jsou vyhlídky? Tak Amerika, ať už bude zvolena Kamala nebo Donald, bude věnovat menší pozornost Evropě. Kamala nemá takový emocionální vztah k Evropě jako Biden, nemá žádné evropské předky. Ta jejich politika je příliš málo, příliš pozdě, ale lepší než nic. Donald bude tvrdší, ale dlouhodobě pro nás možná lepší, protože bude požadovat od nás, abychom my, Evropané, byli plně odpovědní za naši bezpečnost. Americký zájem se přesune k zadržování Číny, která je vyhodnocena jako hlavní geopolitický soupeř Číny v následujících dekádách. A úkol zadržovat Rusko bude na nás, Evropanech. To znamená, Donaldova vláda bude nás tlačit, abychom více zbrojili. A 2% to je vtip, to je minimum. Historicky země vydávaly na obranu 9-10%. To bylo normál. Například za první republiky, podívejte se na ta čísla. Takže určitě bude tlak, abychom vydávali více než 2%. Poláci to vidí naprosto přesně. Je jedno, jaká je tam vláda. Rozhodli se, že 4% HDP Polsko. Polsko bude příští evropskou mocností. Už nyní je silnější než Německo. V Evropě vidíme ve vztahu vůči Rusku jakousi diskrepanci mezi severem a jihem. Pokud si vezmeme takový ten oblok, který začíná ve Velké Británii, pokračuje přes Nizozemí, Dánsko, pak Skandinávie, Norsko, Švédsko, Finsko, pak po Baltí a uzavírá se Polskem, tak tyto země jsou realistické ohledně Ruska. No a v jižní Evropě to závisí od toho, jaká je tam vláda. Georgia Meloni skvělá, jak dlouho tam bude, nevím, uvidíme. Ukrajina, předtím než budu končit, Ukrajina pravděpodobně bude muset de facto, i když asi ne de jure, souhlasit s tím, že se vzdá části území. Ochota Američanů a Evropanů zbrojit za vlastní peníze Ukrajinu nebude nekonečná, takže nakonec Ukrajina se asi de facto, i když de jure, smíří se ztrátou části území, ale něco za to musí dostat. A co za to dostane? Já si myslím, že nehrajeme s Ukrajinou fair hru, že jí slibujeme, že brzo bude přijata do EU a do NATO. Já si nemyslím, že se to stane nějak brzo, protože stačí jedna země, aby to zablokovala. Na to stačí jeden Viktor Orbán, nebo Robert Fico, nebo socialistický premiér v Řecku, nebo ve Španělsku a tak dále. A je vymalováno. A EU, ten, kdo nechce, aby byla Ukrajina přijata do EU, uspořádá ve své zemi referendum, které to spolehlivě zablokuje. Takže ptejme se, co je second best pro nás a pro Ukrajinu. Když to nebude brzo na to, brzo EU. Ohledně EU, téměř svobodný obchod, právo Ukrajinců pracovat u nás, vydělávat peníze u nás, myslím v EU. A něco jako téměř svobodný obchod, neplně svobodný obchod. Protože protekcionistické lobby budou silné. Ohledně bezpečnosti, když Ukrajina souhlasí s tím, že se vzdá toho území, například toho, které teď obsadilo Rusko, tak co dostane za to? No, z morálního hlediska nejlepší by bylo jim vrátit ty atomové bomby, které měli a které odevzdali Rusku. A kdyby je měli, tak by Ukrajina nebyla napadena, ale to nikdo neudělá, to se nikdy nestane. Takže na to můžeme zapomenout. Takže second best. Ukrajina dostane rakety, které budou dalekonosné, bez atomových náloží, s konvenčními náložemi, aby odstrašující potenciál ukrajinské armády byl takový, že Putin za 2-3 roky, 4, nezautočí znovu. No a teď ten náš závěr. Co bychom měli dělat my? První rada. Zvýšit výdaje na obranu minimálně na 3%. Druhá rada, mít nadstandardní zahraničně politické a bezpečnostní vztahy s Polskem, které bude regionální mocností v Evropě a bude celoevropskou mocností. Současná polská vláda Tuska je represivní vůči opozici. Je to téměř politický teror, všichni v západní Evropě mlčí, PiS to nikdy neudělal takhle a byl kritizován za menší věci. Ale faktem je, že v zahraniční politice, či už PiS nebo občanská platforma, stejná pozice. Pro nás výhodná. Takže to je druhá rada, mít neformální, silnější vazby na Polsko. No a třetí rada, pokračování něčeho, co je unikátní pro českou zahraniční politiku. A to jsou nadstandardní vztahy s Izraelem, které nás činí zajímavými v Evropě. A za druhé jsou zdrojem zpravodajských informací pro nás, které nemají ostatní evropské země. Děkuji. Tolik Roman Joch. Pan Roman Joch nám popsal, jaká nebezpečí na nás jdou ze západu, z jihu a z východu. Zdá se, že dobře se u nás žije jenom na severu.
Tak pro případ stěhování, já jsem se zarazila jenom u věty, protože předtím jste o tom hovořil vy, pane Zahradile, když pan Jok říkal pro nás a Ukrajinu, několikrát to zopakoval, a vy jste zdůrazňoval, že bychom jednou už měli začít řešit jenom to pro nás. Chcete na to, co říkal pan Joch, reagovat? Určitě, a já bych tady chtěl, ať to teda trošku oživíme, já bych chtěl zpochybnit dva postuláty nebo dvě teze, které tady Roman Joch pronesl. Za prvé, já teda se musím přiznat, že nezdílím jeho jednoznačné nadšení z poměrně velké porce ukrajinské migrace v České republice. Já se domnívám, že teď a teď bez ohledu na to, když nechám stranou to, že si tím vlastně jaksi uměle a velmi rychle měníme demografické složení společnosti, tak mi připadá, že se v tom skrývají určitá bezpečnostní rizika, která pramení z toho, že přece jenom Ukrajina, a všichni to víme, je v mnoha ohledech typická postsovětská společnost, která má třeba i k nedokonalým demokraciím Evropské unie, ale stále ještě demokraciím poměrně dost daleko, že politická scéna Ukrajiny je velmi oligarchizovaná a že i ten biznis nebo to podnikání, které se tam odehrává, tak je jaksi specificky postsovětského charakteru. A já se obávám, že my si sem tou velkou porcí Ukrajinců, kteří z nich poměrně velká část tady pravděpodobně plánuje zůstat natrvalo, že si sem některé tyto zvyky, kterých jsme se tedy pokoušeli zbavit v posledních 30 letech, že si je sem znovu implementujeme a že si je tady oživíme. Když se každý z nás má nějakou zkušenost s Ukrajinci, s dělníky, s uklízečkami, prostě s lidmi těch profesí, kteří tady vyplňují ty díry na pracovním trhu, no a když se jich zeptáte, když z nich teda vše otevřete k nějakému hovoru, jo, protože řada z nich ty zkušenosti nechce sdílet, a když se to nakonec podaří, tak najednou zjistíte poměrně jako závažné příběhy z toho, jakým způsobem oni sami mezi sebou si organizují pracovní trh, jakým způsobem vlastně si hierarchizují přístup k těm pracovním možnostem. Takže tohle všechno, že už tady fungují prostě rodinné klany, různé v uvozovkách, prostě mafie ovládající ten pracovní trh. Takže vlastně jakoby tady oživujeme zvyklosti, kterých jsme se chtěli zbavit. A druhá poznámka, výdaje na obranu, když už mám slovo, jestli se toho můžu dotknout, jako jasně, jo. To je teď prostě leitmotiv, že prostě budeme se muset starat sami o sebe, Amerika se na nás vykašle, musíme zvýšit výdaje na obranu. OK, ale já teda bych si dovolil upozornit, že zvyšování výdajů na obranu sebou nese dva podle mě nevyhnutelné jevy. Za prvé, zvyšujete moc státu. Prostě zvyšování zbrojní výroby a výdajů na obranu znamená, to není běžné tržní prostředí. To jsou prostě státní zakázky, které jsou vyjmuty z běžných tržních mechanismů, a když navyšujete výdaje na obranu, automaticky zvyšujete moc státu, státní byrokracie, rozhodování státních úředníků, vlastně vytváříte mimo tržní prostředí, protože tam platí trochu jiná pravidla z bezpečnostních důvodů, takže to za prvé. A za druhé, a to si asi všichni uvědomujeme, vede to, co se teď děje v souvislosti s debatou o zvyšování výdajů na obranu, je mimořádná militarizace veřejného diskurzu, to znamená pronikání těch silových složek státního aparátu do veřejného diskurzu v míře, která tady 30 let prostě neexistovala. Tady přece neexistovalo před 10-15 lety, aby nás politicky školil ředitel bezpečnosti
Bezpečnostní informační služby, aby nás politicky školil náčelník generálního štábu, aby ti lidé byli co týden někde v médiích a dávali politická prohlášení. A to se teď bohužel děje. Čili ovlivňuje se tady veřejný diskurs ze strany silových složek, které jakoby najednou mají pocit, že možná to civilní řízení pro ně tak úplně neplatí, protože tady máme válku na Ukrajině, takže prostě ta pravidla jsou trochu jiná. To je podle mě nebezpečné, protože to... Pokud si tohle politici neuvídají a pokud jim to přeroste přes hlavu, tak se to bude těžko vracet někam do normálu. Děkuji panu Zahradilovi. Já musím říct, že se mi nedávno porouchalo auto a stopla jsem si dva ukrajinské chlapce a po 60 kilometrech jim říkám, chlapi, já si vystoupím, vy jste typičtí chci míři. Takové názory oni měli, kluci. Já bych ještě ráda vyzvala pana profesora Budila, protože ten neměl možnost reagovat na žádného z řečníků, kteří přišli po něm. Pan Joch zdůrazňoval, že by Ukrajina měla být v NATO, nebo že bude, nebude přijata do NATO. Pan Budil by chtěl, aby mychom vystoupili ze Severoatlantické aliance. Takže být na panu Budilovi, tak místo tam bude, ale zajímalo by mě, jak reagujete na své postřičníky vy. A pak už dám prostor samozřejmě vašim dotazům. Děkuju, já jenom stručně, prostě mezinárodní prostor vnímám jako hierarchický systém. Vždycky byl hierarchický, jestli nemusí být hierarchický, nevím, idealista ve mně říká, že nemusí, realista říká, že vždycky byl. A úspěšný národ si v rámci té hierarchie dokáže najít důstojné postavení z hlediska svých ekonomických, politických zájmů, životní úrovně a podobně. Problém české společnosti je, že už v raném novověku, to je stará česká otázka, jsme byli začleněni jak do úrovně periferie. A jakožto periferie jsme de facto prožili až do 20. století. Pak došlo k určité proluce, dané východním blokem a podobně, a pak jsme znovu integrováni do západního světa, ovšem znovu jakožto periferie. Že my jsme na to svoje periferní postavení zapomněli, ale ono je tady obnoveno uplynulých 30 letech. A to se týká struktury naší ekonomiky, to se týká struktury naší vzdělanosti, to se týká i těch různých woke ideologií a podobně, protože to jsou přesně jaksi ideologie, které paralyzují technické vzdělání, kritický rozum a podobně a tu populaci tedy degradují jaksi ze vzdělaného, technokraticky výkonného národa na úroveň jakýchsi subdodavatelů nebo respektive neonevolníků, jaksi v té nové hierarchii. Žijeme v době úpadku krize amerického impéria. To pro Spojené státy není žádná tragédie takových impérií, které upadly v minulosti, bylo celá už řada, Španělsko, Nizozemí, Francie, Velká Británie a podobně. A dokázali se s tím důstojně vyrovnat. Je teď na Spojených státech, aby dokázali zvládnout důstojně svůj odchod ze světové scény a stali se jedním z mnoha národů impozantních, důležitých, jaksi obdivuhodných, které jsou v tomto světě. Neměli by sebou strhávat ty ostatní. Že neměli by hrozit vojenskou apokalypsou. Že neměli by vyvážet války jako hlavní svůj vývozní artikl. A my bychom se, a to je právě teď naše velká historická výzva, měli něčemu podobnému postavit. To jednou až za 50-100 let se budou vyprávět legendy o tom, jak někdo obnovil český národ. Možná tohle bude ten narrativ, tohle bude ten příběh. Jak jsme se tomu dokázali ubránit. Děkuji, pane profesore, ještě si přál reagovat pan Joch. Velice stručně. Jsem rád, že Honza Zahradil neměl námitku vůči mému kladnému postoji k vietnamské emigraci. Ohledně ukrajinské, ano, nejsou to andělci. Řekl bych lepší ukrajinská emigrace než islámská. Nechci, aby naše města byla jako některá západoevropská města. A za druhé jsou asimilovatelní.
o něco méně než Slováci, ale podobní jako Slováci. A když jsme asimilovali, když vy jste asimilovali Slováky jako Andrej Babiš, Adriana Krnáčová, nebo já, tak se vám to povede i s Ukrajinci. A druhá poznámka k té obraně. Ano, silný stát, ale právě tato věc, bezpečnost, obrana, policie, armáda, je ta věc, kde stát má být silný. A ne stát, aby rozdával dotace různým neziskovkám a kultura a další věci. Toto je ta věc, ve které má být stát silný. A když těch prvních 25 let jsme byli v bezpečí, tak nebyl velký důraz na to klát, nebyl velký důvod na to klást důraz. Teď nejsme v bezpečí, nejsme v bezpečném světě, nemůžeme spoléhat na to, že Američané budou za nás, nás budou vždycky bránit. Pokud chceme, aby nám někdo pomohl, musíme si pomoci sám. Pokud se vám nelíbí náčelník generálního štábu nebo šéf jedné ze tří tajných služeb, no tak politici konzervativní je můžou klidně vyměnit. Ale to, že upozorňují tito dva chlapkové na to, že nejsme v bezpečném světě, dobře dělají svůj práci.